Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 432. videa z webu Kde to sakra CZ. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. A hele, přírodní památka, no, kdyby to šlo. Kdyby to šlo přečíst a nebyla to fotka stará, no, 4 roky, to není tak moc. Tak nic. Ano, no, stejně. Já ty přírodní památky zas až tak dobře neznám. Takže není nikde psáno, že i kdybych to dokázal přečíst, takže bych poznal, kde to je. No ale takhle to na to aspoň můžu svést, že ano. Ale čistě mezi námi, moc šancí bych tomu stejně nedával. A zdá se, že se blížíme do civilizace. Super. A obec se jmenuje... Tady nemají značky. Dobře. Asi jsme přijeli z takové díry, z takového špatného směru, že tam není ani značka, ale tohle vypadá zajímavě teda. Nebyli tady Lukáš s Májou nedávno? Kde to sakra? Tímto je teda zdravím. Nebo to bylo jinde? Nevím, ale přijde mi to povědomé. Trpín. Tak jméno mi nic neříká. Vím, že no, oni obecně rádi zakončují u kostelů, ale mám pocit, že u tohohle už jednou byli. No, tohle je každopádně trochu lepší silnice, takže doufejme, že nás dovede na nějakou křižovatku. Pozor, Jihomoravský kraj, Blansko a Svitavy. Blansko a Svitavy. Historická hranice Moravy. No hele, já se zkusím mrknout mezi Blansko a Svitavy. Jestli tam náhodou neuvidím Trpín. Blansko je tady. A Svitavy jsou tady, což jako tady typovat, kde je ta hranice. To asi zkoušet ani nebudu. Ne, to nemá cenu. To by bylo na hodně dlouho, protože ta města jsou od sebe daleko. Hele, moment. Kněževes. No, tady už, hele, moment. Jsou cedule. Polička, Olešnice. Polička je tady. 19 kilometrů, to je dost. Kdybych našel Olešnici, ta je tady, Trpín. Tady je Kněževes, to znamená, že my budeme tady. Velmi pravděpodobně. Jo, a je tady i ta Polňačka. Je to tam. Velké Trestné. Okres Žďár nad Sázavou ještě, jo. No vida, takže my jsme začínali prakticky na trojmezí krajů. Vysočiny Pardubického a Jihomoravského. Tak tohle bude něco trochu většího. Restaurace Penzion. U Trojanů. Tak to mi nic neřekne. Tady jsou cedule.
Moravská Třebová 20 je víčko jenom 3 a směrovka na Konice. Ale potkává se tady 371 a 366. To je docela dobrý. Takže jevíčko máme tady. 366 a 371. My budeme v Jaroměřicích. Máme tady kostel. My k němu přijítíme takhle ze spoda. Takže jsme teďka tady. Tady byla ta hospoda. Já myslím, že jsme byli tady, ale teď už to sedí. By mohlo být tady. A je to tam? Jaroměřice, okres Svitavy. Mají tam dokonce jednorožce, který panáčkuje na zadních. Zajímavé. Tak. Tohle taky není malé. Auto Elektron. Mají tady železnici, evidentně. Ale chtělo by to dostat se na nějakou normální cestu. Orel Soft. Orel. To je u Chrudimi. Obec. Obec Orel. Strašov mi nic neříká teda. Ale Orel je, myslím, že docela malá obec na to, aby se podle toho jmenovalo. Jmenovala nějaká firma poskytující internet. Tak, zdá se, že jsme na hlavní. Není to teda úplně super hlavní, ale myslím, že by nás to mohlo někam dostat. Vinobraní. No přiznám se teda, že jako Morava to na mě úplně nepůsobilo. Trotina auto. To je myslím zase na Královéhradecku Trotina. Že bychom byli mezi Hradcem Králové a Jaroměří. Na 33. Trotina. To ne. Trotina je mnohem menší. Ale je tady nějaká dost frekventovaná silnice. Já bych se fakt nedivil, kdyby to ta 33. byla. Habřina a Hustířany. Schválně podívám, jestli tady není Habřina. Habřina, no jasně, že je. Takže bude možná v Holohlavech. Takže bychom byli tady. Jsou tady hasiči. Ale úplně, ale jo, mají tady takovou tu věžičku hasičskou, tohle budou asi výjezdní vrata. Tady je tenhle ten výklenek. A tady je obchod, což taky sedí. Jo, Smiřice, okres Hradec Králové. Tak Trotina pomohla. Tak, my jsme u nějaké relativně hlavní Lhoty. Sokolovna Hlinsko, to je dobrá nápověda. Že jsme někde u Hlinska. Když těžko říct, jak daleko, že jo? V tuhle chvíli nikdo neví. Já se můžu zkusit mrknout k Hlinsku, jestli tam není Vortová. Je to teda Vortová.
Mimochodem, srní evidentně není jenom na Šumavě. Vortová, super. To byla ta odbočka na Lhoty. A já jsem se vydal asi tímhle směrem, ale riskovat to opravdu nechci, takže já se vrátím zpátky. Nepřejel jsem to už náhodou. To je odbočka na Lhoty. Je kulturní dům tohle, prosím, pěkně. Je to tam? Vortová, okres Chrudim. Naštěstí to od Hlinska nebylo moc daleko, takže to šlo najít. No, jednoznačně tudy. Opačným směrem se mi jet nechce. Asi rovně pořád. Tak, výborně. Hlavní ulice. Cedule. Moravské Budějovice 6 a Jaroměřice nevíme jak daleko. Ale Moravské Budějovice 6. Myslím, že tohle by mohl vědět Dukit 122, kterého zdravím. Taky jeden pravidelný divák. Hostím 5 kilometrů možná. Já se podívám, kde jsme, a tohle už bych mohl najít. Blatnice. Blatnice, tady je. To znamená, že tady byla ta odbočka. Tady je ten vodojem. A my se teda vrátíme sem. To by mohlo vést k vodojemu. A šup. Blatnice, okres Třebíč. Výborně. Tak za nějakých 12 minut jsme to stihli. To je pěkný čas. Já si nemůžu stěžovat. Vám bych chtěl rozhodně poděkovat za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. No a jestli chcete, tak se můžete přihlásit k odběru. Potom vás systém upozorní na každé nově nahrané video. I na to zítřejší, které vyjde klasicky v 8 hodin večer. Tak se mějte hezky a zítra zase. Ahoj.